Čus lidi, vítám nás u dalšího Faceitu, dneska se hrajeme Dusty a nebudu hrát, co my budeme hrát tady se Scooby-Doobem, zdar. Ahoj. Je to Zimindo, právě u mého znát z některých mých videí, kam dáš volat, když mám mid nebo co? Longo ne, se to díči. No tady budu mít součinu na midu. Každopádně takhle zkraj chci moc poděkovat týpkovi, co vystupuje pod nickem Martin Kovič, který mi dal skiny, který uvidíte v našem let's play, nebo v našem videu. Ne, let's play, taky divný slovo, ve videu. Konkrétně Guardian USP, M4 Guardian a taky Glockbill Wasteland Rebel se jmenuje ten skin. A Pantera AKčko, takže moc děkuju. A my jdeme na to. Počkej, kam jsem se blokovat. Tak ten je mrtvej kámo, kašle na něj. No jo, jsem mrtvej dávno. Nelíbí se mi to, co vidím. Mně se nelíbí tvůj kill z her, teda. Skvěle, kámo! Kámo, triple kill! Bububu. Shit. To byl ten náš boot, ten je už od začátku to, ten je už od začátku mutnutý, to má nějaký otravný rusák určitě. No z toho tu mohl by to rád, veď. To víš, tady asistí, kde kámo hned triple kill také z kraje, prostě to hrozně ne, ty kámo. Nebudu to hrát. Takže mé lidi, já jsem provedl výpočty a za mnou, že mám skiny. To bych měl být zhruba o 23,1% lepší hráč, než jsem byl bez skinu, takže... Stay, go stay. A to je pravda. Normální teammatey, kámo. Na boj. A tak middle? Kam jdeš? Na mid, kámo. Já budu dávat informations, rozumíš, Scooby. Můžete říkat Scooby. Ne, neříkej mi tak. Promiň, Scooby. To je hrozný. Víš, no, to je tak, když si člověk zakládá account v 15 letech. No, přesně tak. Bé. Tichučko. Durudu. Já jsem moc skámo. Já ho slyšel, jak mu odbíhá do hlavu za rocha, nechci se mi dá prostě hlavu. Yamaha. A you lose me like... Yamaha. Bots like... Kámo, už tě flamí a nec kraje. Good. Když dostanu full flash, tak se to nedá, no. Myslím, že v prvním kole tady všichni kupujou bez. A ono proti těm pistolem se to kraje prostě blbě, no. Když ti něco rašnou, já třeba na Infernu úplně miluji taktiku. První kolo za teráky vyrašovat prostě barák. Tam si mu SPčkem to pokryt. Jako jo, dá se to, už se mi to stalo, že mi to někdo pokryl, ale blbě se to kraje, no. Já se to hrozně blbě. Já zkusím takovou taškařici na midu, která mi dřív vycházela. Se spoukem, viď, určitě. Jo. Znáš, jo? Znám, no. To je prostě divák pravidelný. Jsou tam, no. Short? No one turn. Když nebyl úplně špatný, jak jsem ho zabil, no. Tak, to ti docela vyšlo. Já byl jsem dement. Po jednoduše se obávím, jsem demen. Můžete sledovat, kámo. Když nám co je v tobě. Tak dík. Jinak lidi, já jsem hrozně rád, že nehráme Mirage nebo Inferno. Je tam furt poslední dobou Mirage nebo Inferno. A konečně, jo asi jo. Konečně jsme chytli něco jiného. Já doufám, že nám to nevadí. Kožme, když tak si napište do komentů, docela mě zajímalo, jestli vám vadí, když třeba dvakrát, třikrát vyjde stejná mapa za sebou, protože já se snažím ty mapy jakoby selektovat, aby jsme nehráli furt to stejný. Ale prostě víte, že na tom Facebooku se to nedá prostě pořádně ovlivnit. Neskutečný. Moc pěkný šok, moc pěkný šok. Že na tom Facebooku se nedá moc ovlivnit, takže je to takový komplikovanější pro mě. Tak kdyby vám, napište mi, jestli vám to vadí, nebo nevadí, když vyjde třeba dvakrát, třikrát za sebou třeba stejná mapa. A nebo když se to prostě tolik netočí ty mapy, ale říkám, nedá se to úplně 100% ovlivnit, alespoň částečně. Musíš mi dát tu MPC. Hodím ti, no. Jsem prostě charakter. No, já si stejně vemu tady to, protože budu mít echo. Já jdeš budem péčky. Já mám rád, dobrý. Fakt to. Já třeba nesnáším. Liga Rob. To bylo vypo. Jo, podle mě. Tunnel zoom. Lower. One more tunnel. Nemusím, že budu mít echo. Short. Maybe low. Short, careful. Stahuji náčko, jo. Mějte smoke play. Man. Šupo longa. Dup to jo.
No, jeden auto. Dostane nějaký, třeba dva. Nedaří se nám lidi zatím úplně. Není to úplně tragický, ale že mi to nějak padalo, se rozhodně nic nedá. Nic daleko. No. Jinak Luke je tady taky level 3, nebojte, nedržím voice, nejdřív bych byl rušil. Luke je taky level 3 momentálně, my jsme byli oba globalové dřív a teď oba nehrajeme, jo, takže fakt prostě je Uber to prostě s rezervou. Ale zatím dává teda pěkně, musím říct. Podělal jsi to, no, mrzí mě to. Všichni jsme na tebe koukali, věřili jsme ti. A ono nic, tyhle. Musíme hodit dígla, kámíku. Kolik máme peněz? Málo. Ty bys mohl hodit dígla, jako na to. Jsi prostě... Danky. Tady jsem hlavu vypem krz dveře a bude. Tady vlastně není team damage, wait, na face situ. Ne. Long coming. Jem na otáčko. Coming long. Smoke long. Už ho toho longa. Co je na shortu? Mi zabije z toho shortu. Jsi mi shut the fuck up for a second? Yeah. Thank you. Kam je hrozně otravný ten frajer od nás, mě hrozně irituje. Asi se chvilku mutnu. A kdo to je ten blue? To je ten Orochimaru. Aha. Já mu jsem podle toho Niku. To je nějaký ten norbitácký dement, ne? Ty kupuješ, jo? Kupuji, no. Já beru taky, no. Ale mohli ještě jedno kolo počkat, ty vole. Tak klamáš vypadá zemi. Už mohl sebrat týpek tady, no. Long. Blue. Okay, I drop him. Já neslyším vůbec nic, kam. Lover. Já se jdem mutnout. Nemají zase 10 sniperek jako. Tak se vypneme, budeme hrát ve dvou. No, ještě jsem je nechal, uvidím. Takže si přes tu M-ku, kam. Jak by hrozně irituje to, jak jim to šumí a jak neví kdy mlčet. Což mi přijde, že dělá tady spousta lidí teda, ale... Klasický ruský mikrofon. Kámo, víš to, zase na to kecá, ten... Oro. On říká Oro, protože se to jmenuji učit. Teď píkuje vypadat, ty vole. Jsi bez vesty. Bude to short, asi myslím. Já mám třeba tu pozici, co má ten čupam, ne, bych si v životě nevybral, no. No má hodně dobrou profilovku. No to má skvělou, jako, pěknou, to, no. To je podle mě fakt von, ty vole. Taky si myslím. To by nešlo ještě longa, ty vole. Go on B, go on B. Je na Bčku. Píkne. To je. Volku je to, víte, jak nejvůbec slyšet, to je hajzo. Bude v zahradě, si myslím. Zároveň, kámo. Jo, dobro. Pěkně. Ten docela dává ten blue. Na ní špatný, no. Na rozdíl třeba ode mě. My jsme na tom stejně, kámo, akorát máš o jednu smrt míň. Mám za sebou asi víc, jsme vlastně špatný, ty vole. Ty máš zaplý teda, nebo jsi si vypnul? Máš zaplý ještě. Já tím taky, no. Přesně, jak tu vůbec nehraju. Já. On hodil tobě, tak asi koupím. Já jsem s kobakemku, nemám z té helmu, ale ono proti AKčko je to stejně, než mi možná budou mít ty vole. Já to mít zkusím defenzivně, ale ze CT ho budu brát. Když tak zakřič, já ti pomůžu. Zbačko. Já mám na táčko, long flashovou. Můžeš kryč hod? No to stáhnu. Neron mid. Už jenom longuje, co bude. Šá boostuju? Na midu je vypo. Short. Watch out short. Short. Ještě někdo short nebo jenom jeden tam byl? Ještě asi jednoho jsem slyšel. Jo, je na shortu.
pitla. Chceš to flash tam? Defur v pitu, ne, defur v pitu, tam nevím, chci busnout. Já jdu na sítě, já zkusím už tak jenom spotnout a vrátím to. Já jdu do elevatoru, zkusím ještě proběhnout. Já tě ještě budu bejti tady odsaď. Jo. Já tam. Měl takhle nekoně krosnout. Pěkně, beru vypo, jo? Ten tě ho dám, jestli chceš. Vám si ho. Pěkně. Chci vyjolo, nebo se nechal? Nech si ho. Ne, vydobu pifa, ten fuck. Ne, nedopadne dobře. Tomhle odsa si ho nedám, nemám ho rád. Moc keca. Jo, no. Back mid minus. Smoke. Back mid minus. 4 mid. Yeah. Laying down smoke. Throwing flashbang. Long. Proti spawn, kámo. Nice, easy shit. Pěkně, měli echo nebo co měli, pistole? Hele, na bydu měl určitě jeden deagle, jinak nevím. Ten jsem to nesledoval, já jsem měl plný ruce práce s tím plný životy, jestli vyrozumíš. Dobré, to vypadá to dobře, 5-2. Egoista. Ne. No, já jsem zase hitnutej, ty vole. To mě baví dohrát to bavečko, to je super. Šok. Já to vracím, já tam nebudu pikovat znovu, mě to tam pikli. Já tam mít půjdou. Chceš to flashnout? Potom nepůjdeš. Já tady jsou schované, jo? Já to zkusím proběhnout, ale. Třeba moc na máčku. Short steps. Ten back je short, podle mě. Taky bych řekl. Možná nám krejte middle, ať nás náhodou neto. Nebo bude někde v tunelu. Jak potkan zalezli. Jak krysa ve stuce. Nic neslyším nikde. Taky ne. Je na shortisku. Budeš ještě Bčko, nebo něco. Na midu je, jde to tunel. He's going tunnel, he's mid. Stay B. Sharp. Nice. Save VP, please. Again, ten blue trefuje, co máme, přijde. No. Ani špatný. Chci dropnout něco. Já mu to krepa, já jsem mu to ne. Taky. Co to dělá? Okay, musím ho. Tak jsem se uklikl, koupil jsem si scouta. Rubí, no kámo. Bi, na zahradě dva. Oba jo. Já to zkusil. Jeho oba jsou zabednou. Jsou najetovaný dost. Vy pod dveře si stíháš. Už ho mám. Jo, to něco nech, jestli chceš, nepotřebuji nutně. Na čo klidně hodím, na to mít. Kde jsi? Mám kišen. 7-2. Zatím jako je předíme v pohodě, ale musím jít rychle otočit. Zase tam, jde tam sniper na hodbu nejnážel. Nevím, mě se líp ta hra vždycky za T-čka, takže. Já naopak to mám teda. Já to čekal, že už tam bude, ty vole. Na backmiru u palmy. Jakoby, když to řeknu, sourceovsky. Nevím, nehrál jsem source. No vzadu tý, posto žáru. Tak jo, jedna švestku. O tomhle jsem nevěděl. A co to blue a chvíle, nevím jak hraje. Nemáš potom pozici. Na sajtu jo, krosnou lampu už bombou. Plenty. A long ještě. Long rampa side.
Rampal side. Pěkně, rampal side na mě. Třeba dobře on. Zandal. Neviděl jsem to teda, ale zandal očividně. To víš, ukrát spalen zkušeně. Zasloužím, ne dva killy. Myslel ty vole, že to bude vyrovnější, jestli je třetí kolo. A ono nic. Ono nic, oni ho prostě nechtějí. Slaboty. Ten se vypone, hele, já zkusím M-ku, jestli to nevadí. No mě to nevadí. Co ne? Já se tomu bránit nebudu. Já zkusím ještě na ten smůjčík na midu, veď. Jako fůj, rychle. Rush B, asi, smoukli Bčko. Ale úplně špatně ho smoukli. A ta no. Bomb drop, lower tunnel z stack. Low HP. Čtej pomoct, co mi jdu? Já jsem nejtovaný, no, mám 4 healthy. Jeden dostal ještě tak z P200 padně ve spodní. A to podpálím. Dobře, jsem to podpálil. Nice. Dobré to, dobré to, 9-2. Rychlá hra. Tá to na easy win. Teď mám smoke vyšel, jdeme tam proběh. Druhý jsem piknul ze spodních, chci si už tak trošku pofidérně, ale piknu. Dobré to. A nedaří se mi, nepadá mi to. Dobrý. Bylo by po na ty spawnu. Znáčko. Když to vem, je to za mě. A puštím byl. Short, short, short. Neměl helmu. Musím já tam short nebo na longu. Tady by pušoval, to zkusím. Depa byl. Na longu byl, za modrou, za zlej. Měl co štík, kdož neměl helmu, dostal hned jedničku a čus. Ne, prosím, kdo koupí zbraň bez helmy. Tak třeba mě prachy. Tak já potom, když jdou s nějakým ocasem, tak jsem nějaké zufal, že koupil každý kolo, takže se dokážu užít druhého kůže, takzvaně. Nice. Yeah. Já pokud něco pojedu, proskočím ten mate, tak dostanu no, hit. No. Back middle off. They can go short, careful. Ale jo, tam blue je dobrý. Ale chopa zase tak dobrý není. Bomb drop. Pick now. Dobré, jsem se trošku vážně projdu, jako to Bčko. Něco hodit, jedno máš všechno? Já mám 16 tisíc. Panáček má desítku. Tak to pak easy no, jako budu docela carry no, nebudem se hrát. Ale zdáli bychom i bez něj. Tady si týpek koupil negev. Na to je negev, to je druhý. Chceš pomoct? Super, už jsem. Tam jsem ho nečekal, no, že už je na shortu. Tak, teď je tvoje šance. Mm.
Tak to jsem mě neviděl, kámo. Do auta jen? Ne, nalevo, pod, ne, u rampy. Musím to značit. Škoda no. Bude ještě napínavý, kámo. Musí být time to shine. No, no, ono nic, tě, zase. Už zase. Ach, to jsem si zvyk. Smoke middle. Já jdu na Ačko rovnou, no. Můj smoke middle, protože jsem nic. Short. Short. No, jen kde. Short close. Pěkně dobrá hodně. Půlka. No, ale jsou bez nároku, ty teda jsou docela bez zubí, no, nebudem se hát. Dobrá půlka, no. Týpek má dvojnásobek fragů, co já, ty vole. Jdu. Jo. Já jsem hrál Bčko, no, tam šli jednou. Ne, nevymluvej si na to, že šli jednou. Co pak myslíme? Jsme na tom? Já viděl klasiku. Přes dlouhou. To je šo. Tak jo. A co byl tady spawn, já jsem moje přátě hekl. A open B, watch, watch. Low ish. Oh. Sideuje. Zabednou. Já netrfím. Zabednou nosy, jedna V, tři, easy. Teď máš ty time to shine, kámo. Já ti to ukážu. Dobře se zjednul, pěkný. Já věděl, že jsi ho tam viděl. Musím říct, že pěkně si to všimnul, jo. No, ty jsi slepej, vole, to já vím. No, to je další věc. Ne? To si úplně nezašanilo, jako jeden kill tam byl, a tím tak haslo. Frajo. A já věděl, že jsem se ho tam všimnul, ty, já jsem říkal, co to tam je. To jsem nějaký deko. Mohli bychom zkusit, ne? Asi tady vemu lompečku asi. Já jsem díkla. A pěknu na mě, jsem se rozhodl. Vyť jo. Tak na někdo tam nebyl. Dávej se mě. Ty jsi pane bože, máte smé díkla, tam nejdu. Stal hlavu s UMPčka. On mu vytáhne spodní, teda shorta. No, on nemohl zabít, no. Let's set. Já jsem se jim pokryl, já jsem měl rád, že to spolu musím to tam kluká, ale nemohl si kluká, netrefil, no. Netrefil, no. Ten díl takový zrádnej, ty vole, no, já se jako nedivím, nemám to zlý. Já jo. V oba na midu, ne? Je to hajzl, veď. Totální skupek. V oba na to midu. Teda rada, byl jsem před tím, jasný. Stop. Easy shit. No, já si koupím Galila. Good and tough. Dal jsem 96 v 6. A jo, prosím tě. Už si to nikdy nekoupím, to UMPčko. Tak já mohu to znát, nějaké prosím mi vydá. 2B. Na blízko je to dobrý. One might be stay mid. Zkusím ten mid piknout, možná. Už to, s tebou. Tu? Prašnu. Rampa flash. Na rampě. Low HP. Tu ještě rampa podle mě. Bej steel. Já dělám steel, kámo, to bylo jasně trapný. Až se strpentnu. Tak schválně, kolik jsem mu dělal, to mě zajímá. To hrdinové dělávají. Já mám do 82 ve třech týpku, co ty? No, já jsem 45. Pane bože, to byl teda steel, to ti povím, kamaráde. Co padáme? Najebí, no. To se tam dej. No, můžem. To je běž. To je právě boknu, bombu necháme na spawnu. Tak to mám rád. Tu by. Jme to vypušuj. Fuck. No, 3, tu. No co? To běž to jedino, no. Co to vypušuj sám, no. Zase s tebou závěsu. Před Bčkem a za Karou. Neskutečný. No víš, to byl kvůli stýl vlastnej. Neskutečný. Já to dostávám přes dveře, tak to.
Jasně, předvoře. Nebreč. Nebreč mu, ono chce chodit. Vlastně ty mají lásto. Celký bezubý, vejte jenemi. Hrozný. Pokako. Nedávaj moc. Ok, ok. Good, good. Good, good. Zkusím možná poslat díru na mid. Double. Nevím, jen vyplán. Kamo, tak. Vidím molotova na to. Na spawn, tu páči. Zase. Zase před dveře. Ver. What? Pom. Tak já jsem mu to lito vypítil. Já mám myslím kam. To byly všude. Ale jeden byl na Ačku někde. A jeden tady. Jeden byl tý spolné, podle mě. No, asi jo. Myslíš, že jo? Nejsem si úplně jistý teda. Blbý jo. Pojď dát to Bčko, mě to vypušujeme rož. Taky. Jsou už vůbec použitelný taky. Jsem hrozně to nehrál, kámo. Mám radši 550. Pojď tam, běž tam. Ty jsi nechtěl, přiznej se. Kde? Ne, už jsem to kámo. Určitě jsem chtěl. Easy shit, 7 fragů, každý z nás. Házím druhý bacha. Běž, ještě stůj. Tady jsme zrovna na tebe těžký, no. A jeden kill, dobrý. Jsem se vytradili. Hlavně jsem na tebe ve skore, kámo, to je pro mě všechno. No. Já jsem si chtěl počkat ten flash, no. Já mám si dělat zelený, když na tý spawnu probovala. Tento hra je zodpovědně. No, budu potočit tohle easy win. Čumám ty pěkná CT flare a... Půjde shorta, no určitě někdo. Shorta CT typu, že půjdu. On se nemenuje Blue, ty když máš mutnutý. Já to vím, já mám... Aha. To přejmenovává. Jsem s kapotem ty jumpshoty jsou přesný, no. No, to ten green nevypadá úplně přesvědčivě teda. To je náma. Nevím, jestli má plant, ale asi jo. Yeah, not for you. No, tak nemá. Kámo, myslím, že jsem ho hrozná dubo. Tak jsem ho zpátkám. A já se dám hele jedno deko, čistý. A další kol si koupím. Taký polovičatý řešení, potom když si splištíme tu hru, já to úplně vidím. Tak jsem si koupil Galila, tak jsem tady... Ježiši, jste. Oh, not very low. Oh, free level. Tak my máme scoutku a vypo na tý spawnu, oni nejsou schopni zabít, jo. To mi jako řekni. AVP, je? Yeah? Good. Lol, kámo. Good shot. Jsi to double kill? Easy shit. Ne. Ale flikovou hlavu dostal ti tak ještě, ano. Na midu ještě jdem. On si říkal, jsem slyšel. Last one is middle. Nice, když jít. Kámo, teď ty shoty z toho deagla, to bylo jako docela nesmyslný, no, nebudu hrát. Co jsi ustřelil? No, dokud jsem neskoro na tebu, kámo, tak já jsem spokojený. Já jsem spokojený. Já jsem entry fragger. Konečně normální hra. Je suky, hele, dík za hru. Tak a zase někdy dáme. Jo, lidi, díky vám za zhlédnutí a zase u příštího mače CSka se vidíme. Mějte se, čus. Jako nezdravíš, jo, nebo jak? Ahoj. Pozdrav. No, děkuju. Čus.